Dobrý den, jmenuji se Blanka Petrašová a pracuji pro společnost Century 21 Optimal Reality. Dnes bych vám chtěla ukázat družstevní byt 2 plus KK, který se nachází v Kopřivnici na ulici Masarykovo náměstí. Pojďte se podívat. Líbil se vám tento byt? Pokud ano, tak mi zavolejte, ráda vás provedu osobně.